myslím, že kolem toho nebudeme dělat rituální tance, abych to vydal. Tak, jako můj deník. Můj vysvlačený deník. To je celá moje rodina. No jen se nebojte, my už vás tady dlouho štvát nebudeme. Táta. Můžeš chodit, kam chceš, můžeš se vrátit, kdy chceš, ale tohle to na nás neskouší. Sába. Jaký srý sakra. To, že nejsi moje dcera, ještě vůbec neznamená, že ti nemůžu vrazit takovou, až ti uletí hlava. Mámu už nemám a ani si na ní moc nepamatuju. Tvoje maminka byla taková trochu šupsem, šuptam holka. Tak jestli máš její geny, tak se tady máme na co těšit. Nebude to žádná romantika, jak z Hollywoodu. Co proběž? Takže víte, co tam šukáte? Nešukám. No ale šukali jste. Nešukali. Rubínová, kejklíčková, shut up. You play. Máš ráda dobrodružství? Jsi normální děvka! Myslíš si, že můžeš s klukama jen tak vyjebávat? Ty přece víš, co je to láska. Spala jsi s ním? Ne tak, jak si myslíš? Máš vztek. Tak živý. Tohle je porno. Bavíte se vy holky vůbec někdy o šukání?